Krásný energický den. Dnes vás prosím provedu rychlodobíjecími stanicemi pro elektromobily na naší hlavní dopravní tepně, dálnici D1, mezi Brnem a Prahou a zpět. A ukážeme si tedy, kde se dá dneska dobíjet elektromobily na cestách, kolik to stojí, kdo jsou jejich provozovatelé těch rychlodobíjecích stanic, jak dlouho to dobíjení trvá. A ukážu vám, jak to vypadá to prostředí kolem těch dobíjecích stanic a povíme si taky něco o tom, jak je potřeba se k tomu dobíjení registrovat a jakou formou probíhá placení. Sledujete kanál Elektrodet o radosti z elektromobility, kdy každý týden přináším videa ze světa elektromobilů, který se snažím popularizovat. Pokud ještě neodebíráte tento kanál, tak je nejvyšší čas. Mým jaksi parťákem na té cestě Brno, Praha a zpět je nejnovější model Renault Zoe. To hlavní, co bych chtěl říct, je, že elektromobily potřebují svoji zásuvku. To dominantní, kde se elektromobily nabíjí, je z běžné zásuvky. Ať už ta zásuvka má 230 V, většinou je to 10 A, 2,3 kW, nebo to může být 16 A, to je pak 3,6 kW, anebo to může být průmyslová 400 V zásuvka, kdy se pak ty elektromobily nabíjí buď 6, 7 kW nebo 11 kW a některé elektromobily umí se nabíjet i 22 kW, to znamená 3x 32 A. To je dominantní způsob, jak se elektromobily nabíjí. To znamená, oproti spalovacím vozům, kde v podstatě musíte jít na veřejnou čerpací stanici, protože málo kdo má doma benzínku, tak a tam nakoupit to palivo dočerpat, tak u elektromobilů ji buď nabíjíte dominantně ze 70-80%, ty elektromobily nabíjíte buď prostě v garáži, v garážovém stání doma, anebo v práci, anebo je taky můžete v rámci obcí a měst pomalu nabíjet střídavým proudem, kdy se využívá palubní nabíječka toho elektromobilu. To znamená, vy si sebou vozíte jenom kabel, který propojí vás od té zásuvky nebo od wallboxu, nebo od té nabíjecí, jaksi toho výdejního místa, tím takzvaným AC, Alternating Current, to je z angličtiny střídavý proud, takže střídavým proudem. Takže to je dominantní způsob nabíjení elektromobilů. Ale dneska se budeme bavit o tom, že když jedete napříč republikou nebo třeba napříč Evropou, tak vy potřebujete po té cestě nabíjet rychle. A to potom je nabíjení takzvané DC, kdy vlastně ten střídač ze střídavého proudu na stejnosměrný, který potřebuje baterie, je vně toho auta, nevyužívá se ta palubní nabíječka a tím stejnosměrným proudem teče větší proudy, větší napětí a proudy tečou přímo do té baterie. Takhle dochází k rychlodobíjení elektromobilů. Takže standardem dneska jsou 50 kW rychlodobíjecí stanice a my si právě ukážeme, kde všude podél té D1 jsou. A potom, co je důležité, že rostou ultrarychlé dobíjecí stanice, které mívají výkon 150 a více kilowatt toho rychlého, respektive ultrarychlého dobíjení elektromobilů a nastupují nám elektromobily, ty moderní, které jsou schopny těchto rychlostí dobíjení. Při výjezdu z Brna je zdarma možnost během nákupu nabíjet u rychlodobíjecí stanice obchodního domu Lidl. A tyto nové obchodní domy Lidl mají možnost se tam občerstvit, samozřejmě nakoupit, můžete si odskočit a po dobu toho nákupu můžete v rámci ceny toho nákupu rychlodobíjet. A tady je jenom hezky ukázáno, že je dobré, aby ty parkovací místa pro nabíjení, vyhrazená nabíjecí místa, byla co nejdál od vchodu do toho obchodního domu, aby je neblokovali spalovací vozy.
Na 179. kilometru dálnice D1 sjezd Ostrovačice je hned u sjezdu z obou směrů přístup na jedno z nejlepších míst pro nabíjení na dálnici D1. Jsou zde dvě rychlodobíjecí stanice ČEZu a 4 vyhrazená parkovací místa. Je zde k dispozici výborný hotel a restaurace s výborným poměrem cena výkon, toaleta, sprcha, benzínová stanice, kde pro rychlé občerstvení, kde se můžete občerstvit 24 hodin denně a velké parkoviště. V těsné blízkosti sjezdu z dálnice D1 179. kilometru Ostrovačice je rovněž jedna rychlodobíjecí stanice E.ONu se dvěmi vyhrazenými parkovacími místy a je to v areálu takového průmyslovějšího objektu opravárenství aut a techniky a lze zde, je zde taková malá čerpací stanice, to znamená žádné velké zázemí se tu nekoná. A s Ostrovačicemi sousedící Říčany mají svého nezávislého poskytovatele nabíjení jak toho pomalejšího AC, tak DC rychlejšího nabíjení, které je ovšem ve standardu Shademo pro starší vozy vyráběné v Asii. Na 162. kilometru dálnice D1 sjezd Velká Bíteš je hned u sjezdu z dálnice jedna rychlodobíjecí stanice E.ON, která je v areálu benzínové pumpy, to znamená, je možné zde si auto potom i umýt a je možné se v rámci té benzínové pumpy základně občerstvit kávou, odskočit si a případně si koupit něco málo na zdraví. Na 146. kilometru Velké Meziříčí by bylo možné si ve Velkém Meziříčí nabít jak u čerpací stanice MOL, tak u ČEZu ve spolupráci s Kauflandem, ale bohužel při cestě z Brna na Prahu je tento sjezd teďka na počátku roku 2020 vzhledem k opravě dálnice D1 uzavřen. Takže když by bylo nouzově potřeba, tak to lze, řekněme, oklikou asi 12-kilometrovou, 15-kilometrovou objet a do toho Meziříčí zajet. Na 134. kilometru dálnice D1 přístupné z obou směrů v obci Měřín je rychlodobíjecí stanice E.ONu se dvěmi parkovacími místy a je to na takovém náměstíčku v té obci, kdy řekněme nedaleko na pěšky jsou restaurace, kde si můžete občerstvit a nebo si v potravinách na tom náměstíčku něco koupit a v restauracích si můžete předpokládám odskočit. Pro dobíjení na těch veřejných stanicích je vždy vhodné se zaregistrovat u toho či onoho poskytovatele těch dobíjecích stanic. Kdo to dneska jsou? Tak důležité je, že máme síť nezávislých poskytovatelů toho dobíjení, které, řekl bych, že nejčastěji jste schopni najít na stránce EV Mapa. EV je z angličtiny Electric Vehicle, elektrický vůz, evmapa.cz, kde je, řekněme, sdružení těch nezávislých poskytovatelů, kteří jsou napříč republikou a každý si tak stanovuje svoji cenu, kdy ta cena je od toho, že je to zadarmo, až po to, kdy to stojí, řekněme, 9 korun,
kWh. V České republice je zvykem, že se dobíjení účtuje po kWh. Jsou země, kde je zvykem, že se to účtuje po minutách, což je ale méně výhodné pro zákazníky. Takže u nás je to pro zákaznický systém účtování. Dalším největším poskytovatelem, který má 200 dneska veřejných dobíjecích stanic, je společnost ČES, který má systém, kterému říká elektromobilita.cz, kdy v zásadě se vy se zaregistrujete a respektive nemusíte, můžete i být neregistrovaný zákazník a potom budete platit za každé dobíjení zvlášť, nebo se zaregistrujete a máte u nich nabíjecí čip, nebo výhledově to bude také i mobilní aplikace, přes kterou vlastně budete spouštět to nabíjení a uvidíte statistiky. Pak je to E.ON, který má nabíjecí kartu, respektive mobilní aplikaci. A pak je to Pražská energetika, PRE, která zase se u nich zaregistrujete a máte takový čip, kdy vlastně vy pak přijdete k té dobíjecí stanici a buď teda přes ten čip nebo přes mobilní aplikaci vlastně spustíte to dobíjení. Rostou také dobíjecí stanice u čerpacích stanic, například pionýrem je teďka v České republice síť MOL, která má dneska přes 20 nainstalovaných po republice rychlých a pár i ultrarychlých dobíjecích stanic, kdy zatím je to v provozu, kdy je to gratis a v nadcházejících měsících to spoplatní. A pak jsou privátní dobíjecí sítě, kdy jednou z nich, tou nejrozšířenější, je Tesla, kde má pro vlastně majitele jejich elektromobilů je vyhrazena dobíjecí infrastruktura na těch hlavních tazích a podél hlavních, v hlavních větších městech napříč Evropou a světem. A pak je v rámci Evropské unie konzorcium automobilek, které má síť Ionity, ultrarychlých dobíjecích stanic, které zase rostou napříč Evropou a ty mají v České republice zatím jedno místo u Berouna, kdy je to sice veřejná dobíjecí síť, ale ta cenotvorba je pro ty, řekněme, kteří nejsou součástí toho klubu těch automobilek, je tak drahé, že to fakticky je jenom pro majitele automobilů, které jsou v rámci konzorcia téhleté skupiny. Na 96. kilometru dálnice D1 směrem na Prahu je čerpací stanice MOL, kde je rychlodobíjecí stanice, která dneska čeká na zprovoznění. Zatím MOL to má v testovacím režimu. Většina těch stanic funguje, když si k obsluze té čerpací stanice půjdete pro kartu, kterou můžete to nabíjení aktivovat a je to zatím v březnu 2020 zdarma. A zde se zdá, že tato konkrétní nabíjecí stanice ještě čeká na své zprovoznění. Vidíte, že i tady zatím nemají nakresleno na zemi vyhrazené parkovací místo, respektive i ta informační tabule zatím čeká v tuhle chvíli na to, aby předala více informací zájemcům o nabíjení. Je. Dobrý den, chcete na to nabíjet? A ono tady je spustit, jo? No, zkusíme to. U 5 pokusů to šlo u 2 aut, tak proto tam mám radši ceduly, jo. A jo, že to zlobí, jako jo? No. Aha, tak to jste laskav. Mají se Siemensu přijet, ale tak jako půjdeme to zkusit. Zatím má MOL testovací provoz těch nabíjecích stanic zdarma, kdy obsluha s vámi musí přijít s kartou, která spustí buď AC nebo DC nabíjení, ale dlouhodobě se domnívám, že potom až to zprovozní, tak aby někdo byl ochotný za to pomalé nabíjení stát tady hodiny a zaplatit za to 259 korun, je prostě iluzorní. A pokud to DC nabíjení, tak to za tuhle ty peníze by se vyplatilo těm, které mají obrovskou baterku, nějaké velké Tesly nebo Audi e-tron, které by přijeli s úplně prázdnou baterkou a celou by ji tady nabili. Jinak si myslím, že ta cenotvorba jako cena za nabíjení není úplně moudrá. A
A je zde solidní zázemí, benzínové stanice s výborným občerstvením. V 50. kilometru dálnice D1 je sjezd Humpolec, respektive Pelhřimov, je u obce Vystrkov, jedna z nejkomplexnějších nabíjecích stanic v České republice, kdy zde, jak vidíme, tak tady máme od E.ONu 1, 2, 3 rychlodobíjecí stanici, 1, 4, teda 4 rychlodobíjecí stanice a 1 AC stanici na nabíjení střídavým proudem. Pak tady máme 1 ultrarychlou dobíjecí stanici. Ty rychlé dobíjecí stanice, když mluvím vždycky o rychlých, tak jsou to stanice, které dávají výkon maximálně 50 kW nabíjecího proudu stejnosměrného DC, direct current z angličtiny. A u toho ultrarychlého nabíjení je to nabíječka, která dává v tomhletom konkrétním případě tady ve Vystrkově až 175 kW výkonu. E.ON konkrétně má cenotvorbu takovou, že za AC nabíjení účtuje 3 koruny za kWh, za DC nabíjení, to rychlé, účtuje 6 korun za kWh a za to ultrarychlé účtuje 9 korun za kWh. A tohle je jediná veřejná ultrarychlá dobíjecí stanice teďka v březnu 2020 na D1. A když pojedeme o kousíček dál, tak tady máme potom soukromou nabíjecí stanici Tesly. To znamená, je to jejich privátní síť, která je v tuto chvíli dedikovaná pouze pro majitele vozu Tesla, kdy tady je 6 takových výdejních stojanů, které jsou vždycky v tandemech. Jak vidíme, tak tady máme třeba 3A a 3B. To znamená, že když by na tom dvojstojanu stálo jedno auto, tak může dostávat až 150 kW, 145 kW. A když by tady stála dvě auta, tak se o ten výkon dělí, to znamená, každé dostane z nějakých 75 kW. A jak vidíme, tak je to u čerpací stanice, to znamená, tady je zázemí ve smyslu sociální zařízení, samozřejmě občerstvení a je teda tady i plnící stanice na CNG. Co je poměrně velkou výhodou dneska v zásadě elektromobilu je, že v době, když máte karanténu, tak vy tady do těchto zařízení vůbec nemusíte chodit. Vy na tu benzinku nemusíte. Vy prostě máte, když máte Teslu, tak to prostě jenom strčíte ten kabel do auta a jdete nabíjet. A když máte třeba E.ON, tak prostě na mobilní aplikaci spustíte nabíjení a strčíte zase akorát do auta ten nabíjecí kabel a nemusíte nikam chodit, nemusíte se s nikým stýkat. Dlužno říct, že ještě tohleto místo ve Vystrkově je jedno z nejproblematičtějších v tom smyslu, že tady velice rádi si z toho dělají parkoviště z těch nabíjecích míst a auta se spalovacími vozy, respektive jejich řidiči. Moderní elektromobily mají dojezd někde mezi 180 a 450 km na jedno dobití. Čím menší ten elektromobil, tím menší dojezd, respektive jsou varianty, které mají menší baterii, která je potom ten elektromobil něco levnější. A to znamená, že na v podstatě cestování napříč republikou a napříč Evropou u většiny elektromobilů potřebujete během toho dne, když vyjíždíte nabití z té obyčejné zásuvky, tak vy pak potřebujete se někde dobít. A máme vlastně dvě zásadní možnosti. Jedna, že se dobíjíte teda tím DC střídavým proudem výkonem 50 kW, respektive některé automobily můžou pojmout až těch 50 kW tu rychlost, většina to má o trochu nižší tu rychlost a všechny ty elektromobily mají jakousi křivku toho dobíjení, kdy čím je tam menší procento nabití a vy přijíždíte, tím rychleji se nabíjí a pak to někde kolem
někdy 60, 70, 80, 90% vám to postupně klesá, ta rychlost toho dobíjení, takže u většiny elektromobilů je vhodné, když máte nabito zhruba 70%, tak pokračovat v jízdě a jet k další dobíjecí stanici. Když si bychom si řekli, že na začátku to dobíjení je zhruba 45 kW rychlost, tak se dá říct, že tak trochu přes palec se dá říct, že elektromobily po prvních 20 minutách dobíjení získají zhruba 100 km dojezdu na těch nejrozšířenějších 50 kW dobíjecích veřejných stanicích a na těch ultrarychlých, kterých dneska v České republice je už zhruba asi 10 a rostou postupně, určitě jich bude zhruba dvojnásobek na konci roku třeba 20 a to je ten základ toho opravdu toho rychlého cestování napříč Evropou, tak tam za těch 20 minut době to zhruba na 200 km další jízdy, což v zásadě se bavíme o tom, že pak jedete zhruba 2 hodiny a je to takový rozumný rozestup, kdy si prostě pak dáte přestávku, kouknete do mailu, občerstvíte se a takhle se v podstatě potom dá po Evropě jezdit díky těm ultrarychlým dobíjecím stanicím. Na těch tepnách dopravních nedává příliš smysl, aby se tam dneska instalovaly ty AC dobíjecí místa, protože většina elektromobilů dneska má palubní nabíječky buď jednofázové nebo dvoufázové kolem 7 kW rychlost. To znamená, vy, abyste ujeli 100 km, tak potřebujete dobít, tak byste tam museli být třeba 3 hodiny, což je úplně nesmysl. Jo? Tam prostě čekat takhle dlouho někde na dálnici. Pak jsou teda, řekněme, se standardem stává, že palubní nabíječky mají výkon 11 kW. Dneska v roce 2020 se řekněme, jsou třífázové a to se prosazuje. A potom se ale bavíme o tom, že vy za hodinu dobijete zhruba 70 km jízdy. To zase není určeno na to, abyste na těch dálničních tazích tam v podstatě i takhle blokovali dlouho ty nabíjecí místa. V podstatě na těch hlavních tepnách by se měly stavět pouze a jen ty DC dobíjecí stanice. Je vhodné, aby na těch opravdu hlavních teplách, jako je D1, rostly ty ultrarychlé dobíjecí stanice, které budou mít 150 až 350 kW výkon, tak aby se co nejrychleji tam ty vozy elektromobily odbavily. A ty AC dobíjecí místa je vhodné, aby jsme prostě byli zase rostly ve městech, kdy vlastně dneska, když se zamyslíte nad tím, kolik času, kdyby průměrný český automobil, je 6 milionů, se ujel 12 000 km za rok, tak a jel by průměrně v tom rok se pohybovala rychlosti 60 km za hodinu, tak 200 hodin se pohybuje to auto. Ale když si vezmete, kolik máte hodin za rok, tak to auto se pohybuje pouze 2,3% času během roku. To znamená, 97% času se automobily v České republice stojí a to je čas, kdy se mají nabíjet. Proč, prosím, je taky dominantní to AC dobíjení střídavým proudem? Protože to dělá dobře z dlouhodobému zdraví té baterii. Když nemusíte nabíjet tím DC rychlým dobíjením na cestách, tak to nedělejte. To znamená, já třeba sám, ukážeme si taky dobíjecí stanice, které jsou bez poplatku, které jsou zadarmo u nákupních domů, ale já sám v podstatě k těmhletěm nabíjecím místům nejezdím, protože já prostě raději dobíjím ten automobil z doma z obyčejné zásuvky a v našem případě je to taky proto, že si vyrobíme zhruba 60% elektřiny, kterou potřebujeme na dobíjení elektromobilu z vlastní střechy, z fotovoltaiky a to je podle mě taky trend, který by této dekády. Když máte střechu a máte automobil, tak mějte fotovoltaiku a mějte elektromobil. Na 660. kilometru dálnice D1 obou směrech lze
přijet k obci Loket, která je hned u sjezdu z dálnice. A tady zde u McDonaldu jsou dvě nabíjecí stanice, zase rychlodobíjecí stanice ČEZu. ČEZ v březnu, respektive počátkem roku 2020 implementuje nový systém a bude mít nový ceník. Mělo to být už od března, zatím se zdá, že to bude od dubna. Ne úplně dobře komunikuje se zákazníky, co se vlastně děje a kdy to bude. Zatím noví zákazníci v prvním kvartále nebyli možné si získat teda čip od ČEZu. Máte prostě čip, kdy můžete to nabíjení spustit. V tom prvním kvartále to nabíjení je gratis a pak je ceník podle toho, jak moc potřebujete během měsíce nabíjet, tak budete mít, si předplatíte, jak u mobilních operátorů. Ta nejlevnější kilowattová sazba bude za 3 koruny 50 včetně DPH, ale za předpokladu, že budete si předplácet asi 1750 korun měsíčně. To je tarif, který bude pro taxikáře a ta pro registrované, kteří nebudou chtít platit žádný měsíční pause, ale bude kilowatthodina za 7 korun 50. Takže teďka je 24. března a je tedy pravděpodobné, že by se to od toho 1. dubna spustilo, nebo je to málo pravděpodobné? Jako zatím informace, že by se to teoreticky mohlo stihnout, byl tam nějaký prostě problém s platební bránou, ale jak říkám, nemůžu, jako za mě vám můžu říct, ano, ale nestojí to na mě, takže jo, že bohužel jasně, to nedokážu takhle sdělit. Jako ráda bych vám slíbila, ano, ale nedokážu to. Jo, ne, za nic se neděje, protože pro ty stávající zákazníky je to, že jo, zadarmo vlastně teďka to nabíjení. Takže když to asi prodloužíte, tak to prostě zase asi nebudete spoplatňovat, jo, to bude, že jo? Přesně tak, to bude jakoby furt stejné. Tam prostě má se něco změnit, tak vám to nejdříve přijde opravdu do e-mailu, abyste si teda hlavně ten tarif třeba mohli i vybrat vy. Dobře, fajn, takže máme nevšetno. Opravdu ještě vyčkat, protože já už jsem volal někdy v půlce ledna, a takže zatím vyčkat, než prostě budeme jako zákazníci vyzváni. Přesně tak. Zde je tedy je zde tady McDonald's, to znamená jak drive-thru, tak můžete sejít tam odskočit a občerstvit na místě. A bohužel je to hodně blízko, tady ta dvě vyhrazená, respektive značka říká, že jsou tady 4 parkovací místa, ale na zemi jsou nakreslená pouze 2. A bohužel je tady často, velice často ve všední dny, respektive horší je to ještě i o víkendu, tady vám to nabíjení blokují spalovací auta. Já jsem tady několikrát sám volal policii, aby s tím něco dělala a policie přijede a v podstatě tak jako jemně domlouvá těm lidem, aby to nedělali. A tvrdí, že nemá vlastně prostředky, jak ty řidiče, které jsou, řekněme, netaktní, jak je pokutu. Na sjezdu D129B chodce rady je u motorestů na háč čerpací stanice a za touto čerpací stanicí, když kolem ní projedete zprava, tak je rychlodobíjecí stanice společnosti E.ON. Dvě parkovací místa a tři způsoby rychlodobíjení, respektive dva způsoby rychlodobíjení. Jeden konektor CCS, to je ten uprostřed černý, nebo ten modrý, to je starší konektor Shademo, a nebo ten úplně krajní je zase možnost dobíjení AC střídavým proudem. Tady vidíme, že někdo stojí, aniž by nabíjel, to je trošku nešvar, který někdy mají i elektromobilisté, ale tady ten řidič je uvnitř toho vozu a předpokládám, že by to místo uvolnil, kdyby bylo potřeba, proto zůstává vevnitř, takže jistý takt ten elektromobilista má. U Prahy na sjezdu Modletice je v areálu Prologis z nabíjecí stanice od firmy Enic, což je velice dobře, že máme i nezávislé jaksi poskytovatele dobíjení, zároveň je nepraktické, když mají svůj vlastní nějaký systém a chtějí po lidech, aby se do něj registrovali. Donedávna byli zaregistrováni na evmapa.cz, teď se zdá, že už mají nějaký jiný systém a přijde mi jako nepraktické a málo pravděpodobné, že by se větší počet lidí do toho registroval. To budou pouze ti, kteří prostě mají zrovna
práci v tomhletom areálu a nabíjeli to. Ve Vestci u Prahy je oblíbené místo elektromobilistů, takové oblíbené místo setkávání elektromobilistů, protože tady u motelu a restaurace jsou nabíječky, rychlonabíječky a ultrarychlé nabíječky pro jak veřejné, to znamená, máme tady tři nabíjecí stanice ČEZu a pak je tady několik stojanů, 2, 4, 6, 8 stojanů privátní ultrarychlé dobíjecí sítě od Tesly. A proč si i teslisté někteří nabíjí, tady vidíme, řekněme, pomalým nabíjením na ČEZu, protože teď v době nabíjení to ČEZ nespoplatňuje, takže šetří a nenabíjí na Tesle a nebo ne. U hypermarketu Albert už další dobu, zase dvě stání od Eonu, rychlodobíjecí stanice 50. Na 32. kilometru dálnice D1 máme u čerpací stanice MOL hned dvě dobíjecí stanice elektromobilů. Ta vlevo, která se nám tam myhla, byla ta rychlá 50 kW a to, na kterou se teďka díváme, je ultrarychlá dobíjecí stanice, která je tedy třetím ultrarychlým místem pro dobíjení na D1 vedle Eonu ve Vystrkově a Tesla ve Vystrkově. A co je u téhle konkrétní MOL ultrarychlé dobíjecí stanici zajímavé, je, že to nabíjení zdarma bez ohledu na dobu nabíjení nebo spotřebovanou elektřinu. Jeden zajímavý a teďka řekněme nový fenomén a bonus elektromobilu je, že v situacích, kdy máte, my se teďka bráníme, že jo, koronaviru, a potřebujeme si udržovat, a bude to trvat měsíce, si potřebujeme udržovat nějaký sociální odstup, tak dobíjení elektromobilu znamená, že vy ze 70-80% vůbec nepřicházíte do styku s ostatními, protože to nabíjíte na svém jaksi parkovišti, buď doma, nebo v práci, nebo v garáži. A když jdete na tu veřejnou dobíjecí stanici, tak vy tam nemusíte jít nikam platit, nikam dávat, nikomu dávat kartu, nikam stát ve frontě s ostatními a tak dál, že ten sociální odstup se udržuje mnohem lépe u elektromobilů. Na 144. kilometru ve směru na Brno je u čerpací stanice MOL 50 kW rychlá dobíjecí stanice a o kousek dál na 146. kilometru bude z obou směrů zase přístupná opět 50 kW rychlodobíjecí stanice u benzínové stanice u Velkého Meziříčí a zde je vidět mapa, kolik MOL těch dobíjecích stanic po republice chystá. Na
Na 187. kilometru směrem na Brno je poslední dobíjecí stanice, která v březnu byla k dispozici. Zprovozuje ji E.ON a tady se můžeme podívat, jak se pomocí mobilní aplikace to nabíjení spouští. Otevře se nám na mobilním telefonu. Tady vidíme poslední nabíjení. A potom, když se přesuneme na mapu, tak vidíme, kde se právě nacházíme. Ta aplikace nám ukáže tu stanici, kde se domnívá, že se nacházíme, a my si zvolíme ten nabíjecí konektor, který budeme nabíjet, v našem případě konektor CCS. Vidíme, že to je 6 korun za kilowattu nabíjení a jednoduše takhle prstem se pohneme doprava a nabíjení se spustí. Trvá to, řekněme, 15 až 20 vteřin, než se ta aplikace spojí se serverem, dá pokyn té dobíjecí stanici a ta se si chvíli povídá s tím elektromobilem a to nabíjení chystá. Jo? Tady vidíme, že nabíjení se zahájí během pár vteřin. Tak to bylo prosím pěkně shrnutí rychlodobíjecí infrastruktury pro elektromobily podél D1 v obou směrech. Je neuvěřitelné, jaký pokrok to udělalo za ty 2 roky, kdy jsem elektromobilistou. Bavíme se teďka o březnu 2020, to byl současný stav. Byl to pracovní den, čtvrtek, ale bylo to zkresleno tím, že bylo výrazně méně osobních automobilů na té D1, protože je v době natáčení byla karanténa kvůli koronaviru. Je neuvěřitelné, jak moc, ale na druhou stranu na té D1 bylo i tak v podstatě štrůdl nákladňáků v pravém pruhu. Neuvěřitelné, jak moc ještě té dopravy máme, jak v zásadě podle mě trpíme tím, že to je transitní země. Celý den svítilo sluníčko, byly 3 stupně Celsia. Úžasného parťáka mi udělal nový Renault Zoe s 52 kW baterií. Děkuji pěkně, že jste dosledovali další video ze seriálu Elektrodiet, kdy každý týden se snažím skrze YouTube popularizovat téma elektromobility, případně obnovitelných zdrojů energie. Je nejvyšší čas, abyste se stali odběrateli tohoto kanálu. A pokud možno, pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte s kamarády, sdílejte na sociálních sítích a budu moc rád, když se přidáte mezi patrony tohoto kanálu, lidi, kteří mě podporují v tom, abych mohl na těchto videích dlouhodobě tvořit. Mějte krásný den a zase za týden.